Ahoj, já jsem Adam Cigler. A já jsem Petr Vacek, ahoj. A společně jsme vytvořili tato díl, který je za náma jménem Reflexe na Signál Festival 2019. Signál Festival každoročně vypisuje otevřenou výzvu pro umělce, aby se mohli zúčastnit se svojí realizací velkého festivalu světla, světelného designu. A letos Signál uspořádal otevřenou soutěž společně s Průšalabem. My jsme se zúčastnili s naším nápadem a náš projekt byl vybrán pro realizaci. A vlastně Průšalab se stal faktickým partnerem jednak jako sponzor a jednak jako místo, kde jsme mohli díky jeho vybavení a jeho pracovníkům zrealizovat tento nápad. My jsme s Adamem vytvořili nějaký prvotní návrh, jak by jednotlivé zrcadlo mohlo být ovládáno. Návrh poté, co jsme byli vybráni, tak jsme začali rozpracovávat a to jsme dělali společně s celým týmem Průšalabu, kdy se našeho nápadu chopili místní mistři 3D tisku a elektrolabu a CNC dílny a začali jsme objevovat, jak vylepšit celý koncept tak, aby se zrcadla mohla hýbat, aby pohyb byl plynulý, aby to fungovalo online. Bylo strašně moc témat, který bylo potřeba vyřešit a my jsme dostali obrovský prostor pro to, aby to dílo nakonec bylo takový, jaký je. Když kluci přišli k nám, tak už toho měli hodně udělaného. Vlastně měli celou tu ideu, jak to má vypadat, měli vlastně tvar těch zrcadel, měli hrubý koncept téhleté nožičky. A to, co se pak dělalo tady u nás, za prvé optimalizace vlastně téhleté nožičky pro tisk, aby se dobře tiskla, aby s ní nebyly žádné další úpravné práce, aby prostě tak, jak to sundáme z tiskárny, aby jsme to mohli použít. Zároveň, aby se to tisklo v nějaké docela normální době, aby to netrvalo příliš dlouho ten tisk, ale přesto byl dostatečně kvalitní. A pak jsme tady řešili vlastně konstrukci samotnou. Takže zase autor si navrhl konstrukci, kdy se 12 desek sešroubuje dohromady a vytvoří ten velikánský šestiúhelník, který pak drží všechny zrcadla. Věděli jsme, že ji chceme udělat z překližky a že potřebujeme překližkovou konstrukci udělat tak, aby se dala rozebrat a přenášet. A zároveň, že se to musí vlézt tady na naši frézu, aby jsme to mohli vyfrézovat. Na Signál Festu jsme dělali tady tyhle moduly, kde vlastně každý ten modul má v sobě 2 serva, takže Electrolab tu byl od toho, aby přesně tady tyhle 2 serva se hýbaly podle toho, jak vlastně potřebujeme. Naším úkolem bylo teda postavit řídící elektroniku, která všech 91 zrcadel dokáže pohybovat podle zadaných instrukcí. Na co jsme používali tyhle moduly, což je 16kanálový ovladač Serv, který dokáže se bavit třeba tady s tímhle Arduinem přes sběrnici I2C, jo, I2C. Pak každých 5 panelů ovládá jedno Raspberry Pi a vlastně díky tomuhle to fungovalo. Pracovali jsme na tom celého půl roku, ale vlastně až posledních 10 dní bylo takových hektických, kdy se na tom fakt pracovalo každý den, takže můžu říct, že za nějakých 14 dní jsme to vlastně poskládali. Jako poslední věc jsem udělal tady tohle, což je dálkové ovládání na zrcadla, kde to funguje tak, že se zrcadlo ovládá buď náklonem tady téhle desky, a tady tenhle ovladač se používá buď k lidem, aby byli blíž k našemu zrcadlu, aby vlastně sami mohli ovládat animace těchto zrcadel dynamicky. A nebo taky třeba používáme tohle na kalibraci, kdy každé to zrcadlo zvlášť se musí nakalibrovat, aby pak, když dáme rovinu, tak aby to opravdu bylo v rovině, aby každé zrcadlo nebylo prostě natočené jinak. Takže tohle je určitě taky důležitá část instalace, která s náma pojede po světě. Průšalab to není jenom dílna, kde jsou ty stroje a kde je pár mistrů, který si tam dělají nějakou svoji práci, ale mně se na tom právě líbí i ta komunita, která je okolo. Tam chodí spoustu šikovných lidí zvenku, kteří si tam dělají svoje projekty a my jsme měli to štěstí, že někteří z těch lidí právě nám přišli pomoct potom s realizací, protože té práce na tom bylo fakt hrozně. Potom, co jsme vyrobili všechny součástky a všechny díly, tak jsme složili celou instalaci zkusmo ve skladu Prusa Research a vlastně testovali jsme ji několik dní. Odladilo se ještě pár posledních much.
Pak jsme převezli celou instalaci rozloženou na menší díly do centra Prahy, na Staré Město do Anežského kláštera, kde byla 4 dny umístěna v rámci Signál Festivalu. Tím, že jsme instalaci postavili na místě, tak práce neskončila, spíš naopak jako začala ta hardcore část, kdy bylo potřeba každý odpoledne přeleštit 91 zrcadel a vymyslet a naprogramovat další animace pro zrcadlo na další den. Ale to, co je na našem díle specifický a co mu propůjčuje duši, je právě animace, díky které proměňujeme odraz a hrajeme si s ním. Ty animace pro zrcadlovou stěnu jsem vytvářel v programu Rhino Grasshopper, kde mám plnou kontrolu nad tím, co který divák může vidět. Vlastně zadám bod odrazu, bod dopadu, můžu si s nimi pohybovat po křivce v čase a v prostoru díky 3D skenu celého areálu, kde byla instalace umístěna. Takže divák, který přijde, pak vidí něco, co my jako autoři můžeme aspoň částečně ovlivňovat, protože z každého úhlu zase uvidíte něco trochu jiného a díky tomu vytvořit mnohem komplexnější zážitek.